Já bych ráda zopakovala několik věcí, které zde již zazněly, a přidala komentář k tomu, co se odehrálo dnes na Pražském hradě během jmenování nového předsedy vlády Jiřího Rusnoka. Za prvé chci zopakovat. A řekli jsme to panu prezidentovi na jednáních v Lánech a dnes jsme mu to stvrdili 101 podpisy poslanců, že neexistuje v poslanecké sněmovně jiná většina než většina 101 pro jinou vládu, než která byla navržena na půdorysu stávající trojkoalice v čele se mnou. Neexistuje žádná jiná většina pro žádné jiné řešení. Pan prezident toto od nás slyšel, sdělila se mu, že tedy ty podpisy pro takovouto většinu existují, přesto ze svých důvodů tuto vůli poslanecké sněmovny nerespektoval. Vláda České republiky se odvíjí od toho, zda získá důvěru v poslanecké sněmovně. Pan prezident by měl mít ambici jmenovat takovou vládu, o níž ví, že důvěru v poslanecké sněmovně získá. Je jeho odpovědností, že ztrácíme čas, ztrácíme dynamiku v kritických dobách, které jsou, tím, že ztrácíme čas při jmenování pokusu, o kterém víme předem, že je to mrtvý pokus, který důvěru v poslanecké sněmovně nezíská. Poznámka, která se váže k tomu, co se odehrálo na Pražském hradě, je směrem k panu Jiřímu Rusnokovi. On je stejně tak dobře informován, jako byl informován prezident republiky Miloš Zeman, o tom, že v poslanecké sněmovně neexistují hlasy, které by mu mohly dát podporu. Za této situace se postavit do čela vlády, která v horizontu 14 dnů, 3 týdnů, nevíme jak brzy, přijde do poslanecké sněmovny a půjde s jasnou zprávou o tom, že důvěru nezíská, je podle mě krok, který není krokem odpovědným, nejenom k němu samotnému, budiž to je individuální rozhodování každého. Není to odpovědným krokem k parlamentu, skoro bych řekla, že je to vyloženě vyjádřením neúcty k parlamentu jako k základní demokratické instituci země, ale je to neodpovědným krokem ve vztahu k České republice a jejím občanům, protože je zřejmé, že tato vláda bude bez důvěry, bude nějakém kroku, ústavním kroku střídána jinou vládou, nebo prostě něco dalšího se musí stát a tato vláda bude jenom v nějakém mezičasí, během něhož tedy tu dynamiku, kterou potřebujeme pro to, aby správa země probíhala co možná nejlepším způsobem, tak tento čas ztrácíme. Můj závěr z toho je, že jak prezident republiky, tak nově jmenovaný premiér se vstaví nezodpovědně v České republice, promarnili ten první pokus tím, že věděli předem, že bude neúspěšný a má samozřejmě také ekonomické dopady. Vedle toho rámce, o němž mluvím, o tom ústavně demokratickém rámci parlamentní republiky, mluvím také o ekonomickém dopadu, který je zcela zřejmý. Prostě vždycky, když země je nestabilní, vždycky, když se neví, kdo a jak dlouho bude vládnout, kdo a na jak dlouho jej vystřídá, tak znamená taková situace znejistění jak vnitřních trhů, tak trhů zahraničních. Může nás to poškodit více, než teď umíme dopočítat. A to všichni ti odborníci v čele s panem prezidentem i nově jmenovaným premiérem přece museli brát v potaz. To je můj komentář k této situaci. Utvrzuji znovu občany České republiky, že vláda hlasy Občanské demokratické strany, vláda Jiřího Rusnoka, nezíská ani jeden hlas Občanské demokratické strany při hlasování o důvěře. Tak, dámy a pánové, já si dovolím pár doplňujících informací z grémia. My jsme přesvědčeni, že tímto krokem pan prezident popřel svůj dnešní výrok v médiích, kdy definoval, že mé další kroky musí vést ke sklidnění situace a nesmí vytvářet další tsunami. My jsme přesvědčeni, že právě tímto krokem to tsunami zbytečně rozpoutal. Jsme přesvědčeni jako demokratická strana, že sestavování úřednické vlády vždy v parlamentní demokracii má přijít v momentě, kdy je prodiskutováno s parlamentními stranami, kdy vzniká na základě jejich dohody a v situaci, kdy v parlamentu není schopno se uskládat většinové uskupení, které by situaci řešilo. Takto to vždycky historicky v České republice bylo. Dnes je to poprvé, kdy se pan prezident snaží poskládat úřednickou vládu proti fungující a deklarované 101-čkové koalici.
a navíc používá to, že je to jediný nástroj, jak donutit sněmovnu, aby se rozpustila, byly předčasné volby. Znovu, předčasné volby v parlamentní demokracii opět mají přicházet jako poslední řešení v momentě, kdy parlamentní strany nejsou schopny řešení najít. To, co říkala paní předsedkyně, že nově jmenovaný premiér, pan Rusnok, který je označován jako odborník a byl ministrem financí, musí přeci vědět, že když dnes národu říká, že jeho vláda bude pracovat na přípravě rozpočtu, že rozpočet není žádným dokumentem, který připraví vláda a podle něj pak funguje tato republika, že rozpočet vzniká na základě schválení zákona o rozpočtu, tedy 101 většiny v parlamentu, která dnes má pouze tato koalice, která deklaruje, že takový rozpočet této vládě nepodpoří. To znamená, že pan kolega Rusnok z historií ministra financí vstupuje do situace, kdy tuto vládu může a tuto republiku může přivést do stavu rozpočtového provizoria. Je třeba si uvědomit, co to znamená, že by se od příštího roku mohlo podle loňského rozpočtu vždy vyplatit pouze 1/12 v měsíci na teplo, světlo, vodu, platy státních úředníků, ale nebyly by možné jakékoliv investice. Byly by zastavené peníze z evropských fondů, takže je to vzkaz všem hejtmanům, že mohou být zastaveny regionální operační programy, že nebudeme čerpat jakékoliv finance. To v momentě, kdy od prezidenta slýcháme, že musí dojít k ekonomické stabilizaci, že se v České republice musí investovat, tak udělat takovýto mezikrok na zhruba 30 či 40 dní, který už dopředu je podle vzkazů parlamentních stran odsouzen k zániku, tak já považuji za velmi nezodpovědné a pro ODS není jakákoliv cesta k tomu, že bychom tuto vládu podpořili. V žádném případě nespějeme k parlamentním předčasným volbám, protože předčasné volby mají v demokracii přicházet v momentě, kdy v parlamentu není funkční většina. Zde je 101 koalice, která jasně má svou nominantku na předsedkyni vlády a my jsme přesvědčeni, že v této chvíli je třeba jasně vyjádřit názor, co si tato sněmovna o vládě, kterou bude sestavovat pan kolega Rusnok, myslí a setrvat podle ústavy České republiky v dalších krocích. Nyní dáme, pánové, prostor pro vaše dotazy. Já jsem jednoznačně pochopila tenhle vzkaz stejně, ale otazník, proč tedy nesáhl pan prezident po 101 většině okamžitě a vystavuje nás všechny těm rizikům, o nich zde byla řeč, ta otázka zůstává a my ji nejsme schopni zodpovědět. My jsme tento projekt nevymysleli, my jsme dostatečně dopředu říkali panu prezidentovi, že se lze vyvarovat instalování úřednické vlády, že lze řešit situaci naprosto jiným ústavním způsobem za podpory většiny v poslanecké sněmovně a pan prezident tuto naši nabídku oslyšel. Čili otázky, proč tak udělal, musíte směřovat na něj, nicméně ústava předepisuje druhý možný krok, který má v rukou prezident republiky jmenováním dalšího premiéra, třetí krok předepisuje ústava a určuje tuto možnost předsedovi nebo předsedkyni poslanecké sněmovny. Co chci zdůraznit, je ta nesmyslná ztráta času tímto pokusem, tímto předem marným pokusem vědomě mrtvým narozeným dítětem.